Thank you.
protože právě v rámci Peugeot Rally Cupu oni obsadili dokonce stříbrnou příčku. Takže opět krásné ceny nejen od nás za to, že byli druzí také ve třídě 6 a také mezi dvojkolkami, ale i za to, že obsadili druhou pozici v rámci toho Peugeot Rally Cupu. Určitě to zatím byla nejtěžší soutěž, kterou jsem dělal. Protože včerejší úvod byl pro nás úplně tragický, nezvolili jsme dobré gumy. Byli jsme až 7 ve třídě ze startu, přes 3 minuty. Jsme ani nedoufali, že bychom se mohli nějak dobře umístit. A dnešek šel pěkně, jel sám dobře. Je škoda, že soupeři povypadávali. Ale tak to prostě na rally je a jede se až do poslední jednoty. Dlouhé, těžké rally ztráty takové jsou, jsme o tom mluvili. A tady to občas není o těch desetinkách, o těch vteřinkách. Tady možná i 10 vteřin nebo i ta půl minuta občas se hodí a dá se ztratit i získat velice snadno. Přesně tak, musím si to úplně stejně. Kdyby to tady správně sedí podle neoficiálních výsledků, tak v celkovém pořadí 31. místo.